Ahoj děti, stranu nadepsanou 6, prázdný čtverec dokončíme 5. cvičením. Otevírám trošku delší zadání, zvládnete to? Tak já chvíli počkám. Tak, přečetli jste. Vybarvi políčko s číslem 6 žlutě, políčko s číslem 5 zeleně, políčko s číslem 3 modře a políčko s 0 červeně. Tak, začneme. Žlutá barva, beru si žlutou barvu a šestky hledám. Tady. Ukazujte mi tady. Jo, a ještě jsem zapomněl tady uprostřed. Takhle. To je nějaký sýr? Já nevím. Tak, podíváme se dál. Pětka zeleně. Tak. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Dobře. No. A tohle? Jo, trojku modře. Kde jsou trojky? Tady nahoře. A tak to sýr nebude. Tohle vypadá nějak jinak. A nuly červeně. Hele, to má nožičky. A takhle. Ono to vypadá, no, jako co? Takový velice zvláštní terč. Bezva. Tak, já se podívám na řešení, jestli se ten můj obrázek podobá. Jo, je to stejné. No a co ten váš? Já si myslím, že tohle byste zvládli úplně samostatně.